Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den. Zdravíme vás do Prahy a chceme se omluvit, že se dnes nezúčastníme tiskové konference, protože... Máme představení Evity. Evity, ve které Tomáš hraje Čeho, říkám to dobře, ano. Čeho, za kterou? Za tu postavu jsem tedy nominován, Natálii, za což chci moc poděkovat a tím pádem se omlouvám, že tam dnes nemůžu být. Zrovna tak chtěl poděkovat Hanka, to už nechám na tobě. Jasně, no já moc děkuji za nominaci, kterou jsem dostala za roli Edith Piaf, za moji milovanou, úžasnou, srdcovou roli, takže porotě samozřejmě moc děkuji. Beru to jako velké poděkování a samozřejmě nejenom pro všechny, kteří se mnou stojí na tom jevišti, kteří hrají v orchestru, všichni, kteří to představení postavili, zkrátka moc děkuji všem a samozřejmě divákům, moc děkuji a těšíme se na toho 28. března. A no, co víc, rozjedeme se do Prahy, z Ostravy do Prahy. Jak za námi můžete vidět, tak právě sedíme v kulisách nově připravovaného muzikálu Sunset Boulevard, takže tady opravdu, jak se říká, není čas. Nestrácíme čas, snažíme se zkoušet a 19. února máme premiéru a budeme se na vás určitě těšit. Tak nashledanou.